Martin byl zvláštní. No, takže Michal. Michal. Sportovec. Vášnivý muž. Když se mnou rozešel můj přítel, byl mi Oldřich oporou. Myslím, že jsem ještě nikdy nepotkala tak kultivovaného a chytrýho člověka. Ale vlastně nevím, kde tak úplně začít. Myslím, že nejvíce mě na něm líbila ta jeho sexy prdelka. Adama jsem poznala před 2 lety. Byl skvělej. Donesl mi kávu. Další den kino. Bavili jsme se spolu. První večer mě pozval k sobě do bytu. A týden na to jsem u něho přespala. Bylo to úplně romantické. Byl to umělec. Děkuji. Jenomže pak už to bylo příliš často a... Že nemá čas a že se na něj nemám lepit. Pořád říkal, no jo, to jo, nebo... Nikdy mi neudělal ani snídani, když jsem u něj spala. Byl rád svým pánem. Vysmíval se mi, jak jsem blbá. Ale mimochodem, například tohle je umělecká fotografie od Katky Pračkové. Postupně jsme se začali od sebe odcizovat. Začal se věnovat víc a víc fotbalu a na mě neměl čas. Ale ne, jakože musí do práce a že se mi nemůže věnovat. A pořád chodil bez bot. Všude i venku. A čím dál víc mě to začalo štvát. Přišel z práce, pak byl hrozně unavený. Postupem času mě přestal odpovídat. Prostě tam byla jiná ženská. Ty jo, už jsem tady. A už tady máš její kafe nachystaný. Jo, vy jste hodný, děkuju moc. Tak povídej, jaký to bylo? Strašný. Vzal mě mezi vycpaný zvířata. To jsem ještě nezažila. To mě připomíná jednoho mýho bývalýho. Ten mě v jednom kuse bral do knihovny. A aspoň ti někam bral, ne jak ten můj. Lepší než Oldřich, ten mě pořád podváděl. A nebo Michal, jeho priorita byl fotbal, ne já. Kdo je to? No kdo by to byl můj bobánek, kde se stoulal? Filipe, Oldřichu? Vždyť je to Michal. To je Martin. Cože? To prdele. Holky. Bobiku, já musím jít. Tak, holky, tohle je Robert, Bobik, můj přítel, a Bobe, to jsou holky. Jo, ještě jsem vám chtěl říct, že se jmenuji Filip.